Ethereum vstoupilo do nové éry, kryptoměna změnila svůj systém, sníží spotřebu energie o 99,95%. Ethereum merge je hotov, otevírá se nová éra pro druhý největší blockchain. Ethereum úspěšně exekuovalo silně očekávanou slučovací událost, otvírající proof of stake éru. Takže ano, je to tak? kterou má skutečně za sebou úspěšně do a my se dneska podíváme jak to dopadlo. Intro Zdarec přátelé, já vás zdravím u dalšího Coinespressa a dneska to vůbec nebudeme natahovat ten začátek, už tak bylo asi docela dlouhý to před intro. Pojďme se podívat rovnou na graf, protože nás samozřejmě zajímá, co dělalo hlavně Ethereum před tou slučovací událostí, před tím mergem a po ní. Hele, nedostavilo se ani, ani jedna z těch věcí, o které jsme se bavili, že pak to může jako rychle vystřelit, nebo pak to může dumpnout. Ten merch dopadl úspěšně, na to se za chviličku podíváme trošku podrobněji. Nicméně, ta cenová aktivita, řekněme na tom grafu, po té události je v podstatě jako v celku nuda. Nic se tam neděje, což je možná i pro ty držitele dobře, že se tam neděje žádná divočina. Já si myslím, že tak, jak jsme to říkali nějakou dobu předtím, já se tady dívám na graf Etherea s dolarem, tam samozřejmě od těch all-time high je propad, protože se prostě propadl Bitcoin, to je jasný, to bych, jako, to, to bych do toho vůbec teďka nevztahoval, to byl celkový stav toho trhu. Nicméně teďka v poslední době Ethereum rostlo maličko rychleji než, než Bitcoin a já jsem říkal, že to právě může být tou spekulací, spekulací na merch, prostě by the rumor sell the news. Tady nějaký výprodej byl, i když tohle bylo myslím taky v době, kdy se poměrně dost propadal Bitcoin, pak těsně předtím zase nějaký růst, ale vlastně, když to vezmete kolem a kolem, tak se toho zase tolik nedělo. Já jsem si myslel, že ta spekulace předtím bude možná ještě divočejší. Když se podíváte na Ethereum Bitcoin, tam je to možná vidět trošku líp, že skutečně jako před tou samou Událostí, tady skutečně jako náběh třeba oproti Bitcoinu byl poměrně velký, těsně před tou událostí potom teda propad. A teďka v podstatě nic dramatického, jako drží, se to někde kolem 0,08. Takže Ethereum letos stálo v poměru s Bitcoinem, nebo letos to nebylo, bylo to minulý rok, to bylo, to bylo i trošku výš než to jako aktuálně. Samozřejmě my časem uvidíme, jestli ti investoři teďka potom merge a přechodu na Proof of Stake jestli třeba budou hodnotit oproti Bitcoinu, Ethereum nějak pozitivně, jestli ho zkrátka budou nakupovat. Zatím to vypadá jako velmi neutrálně, myslím si, že se z toho aktuálně nedají dělat v podstatě žádný závěry. Co se týče Bitcoinu, ten je skutečně dneska asi trochu upozaděn, dneska svět skutečně sleduje trošku něco jiného, asi nic zajímavého, co by se dalo komentovat. Po těch zveřejněných datech o tom spotřebitelském koši americkým, tam byl ten propad, o tom jsem tady mluvil a to, to je vlastně tady ta poslední červená svíčka, to je ono, od té doby se tak jako plus minus autobus držíme zase kolem těch 20 tisíc, kde my jsme jako v podstatě několik měsíců, takže tady za mě jako není moc co komentovat. Já bych to rád viděl prostě dojít na tu trendovku, propálit a to bych se opakoval s tím, co jsem, co jsem říkal na streamu. Takže u, u Bitcoinu podle mě tam toho na komentář skutečně moc není. Tam bude pokračovat to, co se děje posledních x měsíců a to je nějaký hledání dna spíš jako na akcích. Prostě pokud S&P pokud s tady udrží nějaké svoje, nějaký svoje dno, tak já si stále myslím, že dno našel i Bitcoin. Těž, těžko teďka k tomu jako dávat nějaký další komentáře, protože my čekáme, s čím přijde FED. Teď si přesně nepamatuju, kolik to má být nějaký od 23. nebo něco takového. To vám o tom řeknu zřejmě někdy příští týden to upřesním na streamu. Čili to nejdřív za týden z nás čeká právě zveřejnění toho, okolí se budou zvedat sazby. To zase jako může zahýbat s tím akciovým trhem a to sekundárně zahýbá s Bitcoinem, Etherem, dalšíma kryptoměnama. Takže ke grafům, ale to nebudu tady zbytečně natahovat, pojďme se podívat na zprávy. Tak přátelé, první zpráva je o aplikaci Vexel. Vy, co jste byli na Chaincampu, tak už asi tušíte, o čem chci mluvit. Tam byla představená nová aplikace, Řekněme, z rodiny nebo z dílny Satoshi Labs. Je to aplikace do telefonu pro iOS a stejně tak, myslím, teďka už funguje i ta Androidí verze, kterou si můžete stáhnout a následně vexlovat Bitcoin. Ta aplikace byla představená, jak jsem říkal, na Chaincampu. Představovala ji tam Lea Petrášová, což je spoluzakladatelka a šéfka toho projektu. Ona byla nedávno tady u Pepi Tětka, takže pokud vás právě zajímá, co je ta aplikace, ona tady o ní mluví někdy od první hodiny a asi. 6. Minuty. A kdybych to měl zhrnout nějak jednoduše, tak je to prostě aplikace, která vám umožní najít někoho, kdo vám prodá bitcoin nebo naopak ho bude chtít koupit. Je to prostě takový otevřený marketplace. Asi úplně nejjednodušší bude, když to stáhnete a vyzkoušíte a pochopíte celkově ten princip toho, jak to funguje. Je to o tom, že se v podstatě nějakým způsobem propojuje nějaká nabídka s poptávkou, ale je to celé peer to peer a bez KYC. Jak jsem říkal, lea to představila na ChainCampu, ale v té době, kdy jste si to stáhli tam, tak jste v podstatě ještě nemohli obchodovat protože oni napřed potřebovali získat vlastně do té, jak v podstatě sociální sítě, nějaký kontakty. Tam se nahraje vlastně váš telefonní seznam, ale je zahešovaný, to znamená, je, je zašifrovaný a samotný i ten vexl se k němu vlastně nedostane. Nicméně vzniká tam tím pádem vlastně síť kontaktů, který se navzájem jako propojí, respektive vzniká tam takový reputační systém, ona to dobře vysvětluje právě u toho pepitětka. A čekali v podstatě, než té sociální sítí bude aspoň 100 000 nahraných kontaktů, což se teda mimochodem stalo během první Hodiny. Ale až dneska se tedy spouští ten samotný marketplace, protože doteďka tam vlastně žádný obchody ne, nešly dělat, až dneska tam skutečně můžete vyzkoušet uskutečnit nějaký ten trade, s někým se spojit, buď si to předat v hotovosti, nebo přes revolu, nebo přes účet. Já to nejvíc cením kvůli tomu, že oni jsou nějaký způsoby typu bisk, ale jsou strašně uh, jako složitý, respektive pro toho uživatele nepřehledný, špatně pochopitelný a tak dále a tak dále tohle skutečně poměrně jako jednoduchou formou propojuje tu nabídku s poptávkou. Vyzkoušejte, když se vám to nebude líbit, tak to samozřejmě používat nemusíte. Nicméně cením tu samotnou snahu Satoshi Labs něco takového přinést, protože potřeba říct teďka v tuhle chvíli, to nemá ani žádný monetizační model, nikomu tam vlastně za to zprostředkování neplatíte a oni to celý udělali pro nás jako pro komunitu vlastně v podstatě ze svých peněz. Tím samozřejmě myslím peníze Satoshi Labs, ale jde o to, že v tuhle tu chvíli ta aplikace skutečně Chtěla přinést prostě něco nového té komunitě, s tím, že oni v podstatě v tuhle chvíli ani neví, jestli se jim to nějakým způsobem vrátí, ale považovali to za důležitý na ten stůl přinést. Takže. Vyzkoušejte, já si myslím, že to je zajímavá, zajímavá možnost, jak nakupovat Bitcoin. A ne, přátelé, tohleto není placená spolupráce, protože vzhledem k tomu, že to nic nevydělává, tak já jsem si za tohleto promo ani nic neřekl, respektive udělal jsem to, řekněme, z vlastní iniciativy, protože chci, abyste to minimálně vyzkoušeli a dali třeba jim nějaký feedback na to, co by se na tom mohlo zlepšit. Tak, ale já jsem tohleto video začal tím, že proběhl úspěšně merch na Ethereum. Já jsem to ráno sledoval, sledoval jsem několik livestreamů, který se tomu věnovali. Některý byli dobrý, některých jsem se nerozvěděl vůbec nic, ale to nevadí, já jsem od některých ani žádný zázraky nečekal. Každopádně, když si dneska projdete takový ty klasický kryptomédia, tak je to v podstatě zpráva hlavní, která tam svítí na té úvodní stránce a obvykle to doplňují ještě další články, které to rozebírají třeba víc dopodrobna. Dá se ta zpráva najít i nějakých jako mainstreamových plátcích, který se samozřejmě kryptoměnám a obecně ani IT v podstatě vůbec nevěnují. Takže ano, tohle to skutečně jako byla velká událost. Tady vidíte CheckCrunch, uh, Coindesk, uh, Decrypt uh, a já na tom Decryptu vlastně chci zůstat, protože řekněme, že chci řešit takový jako dozvuky toho, jak to dopadlo a co to teda ve výsledku jako znamená teďka pro nějaký uživatele, protože i potom poměrně rozsáhlým streamu jsem dostal nějaký otázky, že se možná třeba některé věci nevysvětlil úplně správně, takže teďka se pojďme podívat, co to vlastně jako znamená pro normálního uživatele. V první řadě je potřeba říct, že to proběhlo skutečně jako smooth, tam žádný problém nebyl. Do teďka jsem nezaznamenal ani na Twitteru, že by si někdo stěžoval na to, že mu vypadly nějaký DeFi protokoly nebo stable coiny. Takže to vypadá tak, že to bylo skutečně jako dobře otestovaný a tady já musím rozhodně pogratulovat Ethereum komunitě, protože z jejich pohledu podle mě je určitě co slavit, protože to skutečně dopadlo jako úspěchem pro to Ethereum. Já na to mám samozřejmě ten pohled, že dlouhodobě to může být pro Ethereum velký problém, to jsem konec konců rozebíral na tom celém streamu, ale pojďme se teda teďka podívat, jak třeba dneska vypadá, jak teďka vypadá transakce Ethereová. A je potřeba říct, že já jsem to ráno zkoušel, já jsem si tady vytáhl ledger, vytáhl jsem z toho ten zbytek toho Etheru, co mám na takový testovací jako použití, udělal jsem si transakci a v podstatě z mýho pohledu jako takového jako normálního uživatele, já jsem v podstatě nepoznal rozdíl, jo, jestli to předtím bylo proof of work a proof of stake. Rychlejší to nebylo, stalo to zhruba stejný peníze, protože teďka ty fíčka uh, jsou samozřejmě daleko níž než během nějaké NFT horečky, takže já jsem převedl uh, ten Ether, nebo to asi 0,15 Ether jsem převáděl, a což jako nemá v podstatě jako to nehraje roli na, ten, na, na, to samotné fíčko. Fíčko bylo prostě asi dolar nebo 0,85, 85 centů, takže něco kolem 20 korun. A na to se právě někdo ptal v komentářích pod tím posledním videem, jestli třeba to jako znamená, jak se změní poplatky. E, nezmění. je, e, tahle ta změna v podstatě, e, ono totiž původně, a tam jsem teď jako viděl, že se někdo smál, jakože je a Vencálek něco říkal, že to bude trvat 6 až 10 let. My jsme se o tom vlastně s vládou bavili, ono je to, myslím, že je to skoro dva roky, a tenkrát totiž, když se někdo bavil, bavil, o proof of stake, o tom přechodu, tak se, to, tak se, to, mluvilo, že je to v podstatě v nějaké jako množině věcí, co má být jako Ethereum 2.0. A tady je potřeba říct, že oni z toho postupně vlastně odsekali všechno, co tam původně mělo být a, a nechali tam v podstatě jenom ten proof of stake. Čili neřeší se rychlost, neřeší se škálovatelnost, neřeší, neřeší se žádný sharding, v podstatě se vyřešilo jenom to, že jsme, nebo Ethereum odstřihlo těžaře, přešlo na validátory. To je v podstatě všechno a vy to jako uživatel v podstatě ani nijak nepoznáte, což je možná dobře v tom smyslu, že pro vás se jako z toho uživatelského hlediska skutečně nic nemění, takže když tu transakci uděláte, tak ona projde tak, jak prošla třeba před měsícem. Čili když si projdem tenhle ten článek, co tady píšou, tady je například nějaký zhrnutí toho, jako co to bylo, o tom jsem toho nakecál dost. Když se podíváte, merch rozhodně nedělá Ethereum jako rychlejším. Tam se nic nezměnilo. Já jsem na tu transakci, jak jsem říkal, čekal úplně stejnou dobu. Čili rychlost to neřeší. Za druhé to neřeší e, cenu poplatku, jak jsem říkal, klasický převod éteru byl kolem nějakého dolaru, a když budete převádět RC20 tokeny, tak to bude víc, když budete dělat interakci s NFT, bude to víc, pokud budete něco mintovat a tak dále a tak dále. Potřeba říct, že v tomhletom směru se prostě nic nemění. Když se třeba podíváte na tuhletu tabulku poplatku, tak tady vidíte, já jsem si dal tříletý přehled, tak vidíte tady nějaký brutální jako pík, který byl samozřejmě v květnu, čili v máji v roce 21, čili v podstatě na vrcholu, na tom prvním vrcholu, řekněme té bitcoinové horečky, bylo tak období, kdy se nejvíc asi mluvilo o NFT, všichni mintovali nesmysly. Teď to tady vidíte, že to máte jako kdyby daleko níž, ale to nemá s mergem podstatě nic společného. Tady se dá spíš mluvit o nějakém bear marketu a obecným jako nezájmu o ty transakce, což třeba mimochodem platí samozřejmě i pro Bitcoin. I na Bitcoinu jsou teďka nízké poplatky a daleko menší zájem o transakce, což vždycky souvisí s tím, že je nějaký útlum toho trhu, že je nějaký bear market. Takže když si to naopak teďka přepnu třeba na jednoměsíční graf, tak vidíte, že aktuálně to sedí prostě na nějakých velmi podobných hodnotách, jako to, bylo, jako to bylo pár dní zpátky. Pak je tady další otázka, jestli je dobrý nápad pro držitele Etherea to stejkovat na burze, na což se prostě ptá taky spousta uživatelů. A to jsem docela hodně rozebral v tom, v tom live takže je vám asi jasný, co to znamená, když to stejkujete na burze, v podstatě to už potom jako není vaše Ethereum. Nicméně tady se ptali, i Ethereum Core developera Majka Zoltu, který řekl, že absolutně ne, že to prostě na té burze nemá co dělat. Já si akorát myslím, že pro ně bude jako velký problém přesvědčovat ty lidi, aby to skutečně udělali, protože jak on tady sám píše, on doporučuje, že si každý může provozovat svůj úzel sám, může to provozovat na svém počítači a tím pádem vlastně to tam jako si teda může nastejkovat na vlastním zařízení. Nevím, co si o tom má myslet, to je samozřejmě bláznoství, já jsem to vysvětloval, to nikdo dělat nebude. Podívejte se, Uh, I u Bitcoinerů je poměrně málo lidí, co má vlastní úzel. Ta, ta množina je samozřejmě daleko, daleko větší. Já znám spoustu lidí, co mají vlastní úzel a když má třeba sraz moje komunita, tak je to každý druhý člověk, který tam přijde. Je to do jisté míry i trochu moje chyba. A I když já teda nejsem zodpovědný samozřejmě úplně za, za celou bitcoinovou síť, ale ano, já dlužím těm lidem prostě ten návod, a ten, ten návod tady bude, už už řešíme Raspberry. Takže to bude během října. listopadu. Ovšem já to taky samozřejmě jako nespasím a je mi jasný, že spousta lidí žádný svůj vlastní úzel provozovat nebude. Pro tu síť to ale samozřejmě není nic kritického, i když já samozřejmě doporučuju, abyste si ten úzel jednoho dne třeba postavili. Ne, třeba kvůli mimo videu, ale prostě jo. Ale u toho Etherea je to samozřejmě nesmysl, protože my tady postavíme velmi brzo úzel za pár tisíc korun. Jo? A opakuju, u Ethera je to prostě aktuálně milion, jednou to může být daleko víc peněz, protože potřebujete 32 Etheru, to klasický plebák mít nebude, hardware bude taky dražší, protože na to potřebujete docela dost ramky, já teďka nevím, jestli tam musí být jestli je to třeba jako 12 GB RAM, jo, prostě ani ten, ani ten samotný stroj není úplně triviální sestavit. Tady prostě nevím, jestli ten vývojář žije v nějaké své vlastní realitě nebo metaverzu, nicméně ne, jako koncoví uživatelé Ethereum si skutečně nebudou stavit svůj úzel, to je, to je jako skutečně nesmysl. A taky jedno z těch nepochopení je, že merch nespůsobil to, že Ethereum bude teďka deflační. Já jsem si nebyl jistý na tom streamu, proto teďka tady chci taky doplnit, kolik vlastně těch nových Ethereum bude vznikat. Předtím, než došlo k mergi, čili v okamžiku, kdy to těžili mineři, to bylo 13 000 éterů denně, Teď to bude, v podstatě to padne o 90% a bude to nějakých 1600 éterů denně. Proto se o té události taky mluví vlastně jako o tom triple halveningu, že se vlastně jako radikálně tady zmenší ta issuance, ta emise těch, emise, ta emise nových tokenů. V podstatě padla o 90%. Druhá věc je, nebo ta už tam v podstatě byla, že tím, že je tam teda implementovaný EIP 1559, tak se ty étery a navíc jako pálí. Nutně to ale tady právě, tady to je, jako v podstatě se jmenuje celý ten nadpis tady, tady toho, toho paragrafu, jak se to řekne, toho odstavce, že to nutně neznamená, že to bude deflační. Prostě stále je to tak, že nový étery vznikají a až v případě, že by tam vlastně byla velká aktivita, tak to znamená, že se bude poměrně dost pálit a může se stát, že některé bloky budou skutečně deflační. Neznamená to, ale že, že, by prostě celkově od, od, této chvíle Ethereum bylo deflační, tak to není. Vzniká akorát, řekněme, daleko mín těch Etherů, tím, že vlastně ta issuance menší plus se teda pálí. Nicméně stále platí to, že my nevíme, kolik jednou bude Etherů, vznikají v podstatě do nekonečna. A až při velké aktivitě, při tom pálení, se může stát, že některé bloky teda budou deflační. Je tam ale stále ten velmi zásadní velký rozdíl oproti Bitcoinu, kdy my víme, že Bitcoinu skutečně bude jenom 21 milionů. U Ethera to stále nevíme, kolik těch Etherů jednou bude. Jako úplný zhrnutí se dá v podstatě říct, že pro běžného uživatele merch neznamená nic. A to je pravda. Prostě pokud to teďka používáte, tak jste nepoznali, že se něco stalo. Prostě pokud je třeba někdo, kdo si Ethereum dřív koupil a já ho teďka třeba potkám a řeknu mu, tak, tak co říkáš prostě na Ethereum, tak on mi řekne, co se stalo protože z jeho pohledu na něho to nemá žádný dopad v tuhle chvíli. A já opakuju, já si myslím, že je to spíš pro ty uživatele dobře, protože nemusí dělat žádnou akci, nemění se nic pro ně. Nicméně, pokud někdo spolíhal třeba na to, že to bude rychlejší, že budou nižší poplatky, nebo že se něco jako výrazně změní, tak to k tomu taky zkrátka nedošlo. A je taky samozřejmě otázka, jak do budoucna trh nacení Ethereum, respektive třeba jakým způsobem se to jednou propíše do té ceny. To my teprve uvidíme protože teďka z toho úplně moc moudří nejsme. Mimochodem na některých burzách se obchoduje ten nový fork Ethereum POV, to znamená to Ethereum Proof of Work, obvykle označovaný jako ETH 2TV, to má ticker, takže když to budete hledat na TradingView, tak napíšete ETH 2TV USD a já se tady zrovna dívám na graf z Poloniexu, takže vidíte, že na tom Poloniexu je to aktuálně za nějakých 30 dolarů, ještě dopoledne to tam bylo za nějakých 40, a uh, nevím, nevím, jako já, já, si myslím, že to asi moc dlouho žít nebude, nicméně některý ty velký mining půly ohlásili, že to budou podporovat, to znamená F2 půl BTC BTC.com a tak dále, bude podporovat těžbu Ethereum Proof of Work, někam se ten hash rate prostě nalije od těch těžařů, to je jasný, mimochodem už dneska je v celku zřejmý, když se podíváte na ten přehled, že třeba vyrostl hash rate i Ethereum Classic, já bych se tomu možná chtěl trošku pověnovat příští týden na streamu, protože si myslím, že mě sledují i nějací těžaři, kteří do teďka těžili vlastně na grafikách a možná teď přemýšlejí, jako kam odklonit ten výkon, takže já si tady na to udělám nějaký research na to, co se vlastně teďka na těch grafikách těží, jestli to má smysl, jestli se to vyplatí, jestli vůbec třeba v našich podmínkách při těch cenách energie to jako bude mít do budoucna nějaký smysl, ale chci se na to teďka podívat, protože samozřejmě mi teďka budeme žít v nějakým postmerč světě a ten samozřejmě znamená i nějaký, řekněme, změny právě pro těžaře lidí, co měli poměrně dost grafik, kterým, na kterých podle mě z 90% právě jako jeli Ethereum, takže na to se zřejmě podíváme příští týden na streamu. A na závěr zpráva, nebo spíš taková zajímavost, že v Oslu, v Norsku, probíhá takový okay. velmi mezi bitcoinerama sledovaný soud mezi Craigem Wrightem, takzvaným fake toším, to znamená člověk, který se vlastně sám přihlásil k tomu, že je Satoshi Nakamoto, bohužel mu to v podstatě v tuhle chvíli už snad jako nikdo nevěří, možná pár jeho stoupenců, což je v podstatě taková sekta, to jsou fakt jako nevím, jestli ti lidi jako nevidí, že k tomu v podstatě žádný důkaz nemá. A ta druhá protistrana, je Hodlnaut, což je taková postava z Twitteru, vlastně týpek Bitcoiner, on je myslím učitel na nějaké škole, myslím, že právě v tom Norsku, proto, proto, ten, proto ten soud je taky právě v tom Oslu a Hodlnaut, nebo vlastně Hodlonaut, já to říkám pořád špatně, tak v jisté fázi, myslím, napsal přímo na Twitter, že že doktor Craig Wright je podvodník, že je to skemer, že je to fraud, prostě, že, je to, že, že že, nemá vůbec nárok na to se označovat za Satošího, protože k tomu samozřejmě nemá žádný důkaz. Když sledujete Craiga Wrighta, tak já si myslím, že většina z nás už jenom z toho vystupování dokáže říct, že ten člověk je minimálně jako egoistický idiot a dlouhou dobu mu v podstatě jako nikdo nežere to, že by byl, že by byl Satoši on stejně má prostě neustále potřebu se s někým o tom hádat a dokonce, jak vidíte, soudit. A dneska to má zajímavý vývoj, protože soud ho zřejmě požádal o to, aby to nějakým způsobem dokázal. Ono totiž, jak jsem tady zmiňoval několika, my, už, my se tady o něm nebavíme poprvé, ono stačí, aby vzal nějaký ten private nějaký ten privátní klíč od jedné z těch Satošiho adres, kde my víme, že to jsou zřejmě Satošiho mince, a aby vlastně podepsal nějakou zprávu o tím v podstatě dokáže Satoši. Ono není schopen to udělat, to, to víme už dlouho a teď u soudu vlastně jako Řekl takovou novinku, že to udělat nemůže kvůli tomu, že rozšlapal ty disky, které obsahovaly který obsahovali ty privátní klíče. A když se ho ten soud zeptal, proč nebo aby to jako nějakým způsobem zdůvodnil, tak on řekl, že chtěl aby neexistoval jednoduchý způsob, aby on mohl dokázat, že je Satoshi. Protože by tím údajně dokázal, že Bitcoin vlastně vůbec není zašifrovaný, že jde jednoduše zabavit, cenzurovat a tak dále. Což je samozřejmě úplná kravina, protože ten kód mezi tím jako viděli tisíce lidí a všichni prostě ví, že taková věc nejde uskutečnit. On teďka tvrdí, No prostě neuvěřitelný. Ta kauza žije už strašně dlouho, on už někdy v roce 2016 dokonce i přesvědčil Gevina Andersna, který jako byl poměrně, nebo je pořád, jako řekněme, významný bitcoiner, který tomu údajně tenkrát uvěřil, aby to později dementoval a řekl v podstatě, že Wright, že se nechal opít rohlíkem, co se týče toho, toho důkazu, protože to, co on mu tenkrát předložil, potom prokleplo pár lidí a řekli, že to samozřejmě vůbec ne nemůže sloužit jako důkaz, protože on to jako úplně nějak obešel a doložil to tak jako nějak podivně, já tu historii úplně přesně neznám. To, co je úplně jednoduché to, co v podstatě můžete udělat i v Trezoru, je, když vás někdo požádá, že chce vědět, že se to skutečně ví, kdo ovládá nějakou adresu, tak vy v podstatě můžete tím privátním klíčem, tam, tam je na to přímo kolonka v té suitě, podepsat zprávu, můžete si to někdy vyzkoušet a vy můžete jednoduše dokázat, že tahle ta vaše konkrétní adresa je skutečně vaše. Mně se to stalo taky, když mi jednou někdo chtěl poslat donate a napsal, že, mi, že než mi to pošle, tak chce skutečně ověřit, že ten člověk, který si s ním píše, to jsem byl já přes e-mail, je skutečně držitelem té adresy a v podstatě mě donutil nebo donutil. Požádal mě o to, jestli to můžu podepsat. Poslal mi nějakou konkrétní zprávu, tu já jsem podepsal vlastně přes svůj trezor v té, v té suitě a on byl tím pádem přesvědčený nebo věděl tím pádem, že ta adresa je skutečně moje a poslal mi nějaký donate. Takže jedna z těch blbostí, co tam skutečně řekli, je, že Bitcoin ve skutečnosti není šifrovaný a že je to jak papírová účetní kniha, kdy kdykoliv děláte nějakou chybu, tak se můžete vrátit a jakýkoliv údaj přepsat, což my víme, že je přesně ta vlastnost Bitcoinu, proč je to tak jako důležité a velký vynález, že to nejde. On se teda historicky rozkryl v podstatě několikrát, kdy se mu jako sem tam stane, zvlášť když je třeba trošku ve stresu nebo nervózní, že začne mluvit o Satoším v nějaké třetí osobě. To znamená, že vlastně nemluví sám o sobě, protože on by měl být Satoshi, že jo, a začne najednou mluvit jako o Satoším, jako prostě ve třetí osobě. Pojďte se podívat třeba na tohleto video. The decision when it comes out, which it will. When? Did Satoshi. Uh, we've got a court case. Okay, so that was a couple of months, right? Yeah, that'll be soon. And you can make the decision Did Satoshi plagiarize me? Because there are sections of the white paper. Whole paragraphs in some of my work. You just said Did Satoshi plagiarize me? Yes. Wow. Either I am Satoshi or Satoshi pleasures me. You can make the choice. I don't really care, because he actually took whole paragraphs from my LLM. He. So it's either me or. I don't really care. Tady se z toho ještě relativně jako nějak vilhal, ale i když asi myslím, že na tak mu to fakt jako ujelo a pak to krásně jako stočil na to, že jako ano, protože bude to tak, že věříte, že jsem to já, a nebo mi to ukradl. A v druhý takový existuje takový video, jak mluví o tom, že to četl v tom white paperu a pak si uvědomí, že je to blbost a řekne zřejmě, ono, já vám to tam předpustím. No, takže, a teď je samozřejmě otázka, tam někdo píše, že to byla jako ironie a tak, když já myslím, že se fakt zasekl u toho a řekl prostě, že si pamatuje, jak to četl seko a chtěl z toho udělat forek. nevím. no. A tohle to nejsou jediný videa. Bylo ještě jedno, kde omluvil Satošim o Satoším ve třetí osobě. To se mi teď, když jsem chystal, to video nepovedlo už najít, to, toho jako záplava na tom Twitteru. Ale aspoň za mě. Já mu to nevěřím, protože to není jako věřit. Není to jako věřit, on žádný důkaz nedodal. A teď se chudák, te, te, teď, se, te, teď chudák hodlo na oce, kvůli tomu, musí s ním soudit někde v oslu. Myslím si, že zveřejnil i Nějaký, nějakou adresu bitcoinovou, kam lidi vlastně můžou posílat donaty na ten, na ten, na ten case. A myslím si, že v pohodě ty peníze na tu svou obhajobu vybral. Takže si myslím, že to skončí jako jakýkoliv jiný případ, kdy se Craig Wright snaží dokázat, že je Satoshi Nakamoto. Ehm, nedokáže to, protože proto jednoduše nemá žádný důkaz. Snaží se to tam vlastně směřovat na nějaké věci, co dokázal a napsal a že ho Satoshi prostě okopíroval. Pak u toho už vypráví úplné blbosti, že kby, kdyby řekl nějaké věci, tak by se ukázalo, že Bitcoin vlastně není šifrovaný a definujeme jako zabavovat a tak dále. Prostě jako nesmysly. Je to idiot, ale možná o něm tady ještě na Bitcoinovém kanálu pár uslíšíte. uslyšíte. Takže to by bylo pro dnešní konec, profesor, všechno. Já vám moc děkuji za sledování. S některými z vás se uvidím zítra na akci v Brně a se zbytkem se uvidíme příští úterý na streamu. Mějte se hezky, ciao.